Dnes vám chci představit rodinný dům v Ivančicích Němčicích, kde budete mít zajištěno klidné, tiché bydlení se dvorkem. Jedná se o dvoupodlažní dům. V přízemí se nachází kuchyně se vstupem na zahradu, obývací pokoj a ložnice. Z předsíně se dostanete do koupelny. Kuchyň je podsklepená krásným klenutým sklepem. A nyní půjdeme do prvního patra. Zde se nachází další pokoj s výhledem do ulice. A půdní prostor s možností další přístavby. A teď se znovu přesuneme do přízemí, přes kuchyň se půjdeme podívat na terasu a krásnou útulnou zahradu. Předpokládám, že tato nemovitost nabídce moc dlouho nevydrží, takže jestli máte zájem, neváhejte si domluvit termín prohlídky.